Pan vydavatel si vyřídí své randevu, tak já poděkuji Mikulášovi Chadimovi. Už můžeš? Můžu. Chtěl jsem začít, dobrý den, chtěl jsem začít stejnými slovy a poděkovat panu Chadimovi za krásný vstup do našeho dnešního setkání. Pan Chadima zároveň, aniž možná o tom tak úplně přesně ví, je kmotrem, nebo stal se kmotrem knížky, kterou budeme dnes prezentovat. Já vás vítám jménem jak nakladatelství Epocha, neboli nakladatele knihy, kterou dnes představujeme, tak i jménem velkoprodejny Luxor. Chtěl bych vám, i když je to skoro zbytečné, představit hlavní protagonistku dnešního setkání, paní Lenku Procházkovou. Přední českou prozaičku, spisovatelku, konec konců ona je autorkou i divadelních her a rozhlasových her a tak dále, nejenom knížek, pardon, i když dnes se představí nikoliv běžnou beletrií, ale svojí další už druhou sbírkou
fejetonů a úvah, které byly povětšinou prezentovány, vyšly, řekněme, na nezávislých médiích, protože paní Procházková nejenže byla v minulém režimu známou disidentkou, ale bohužel se do této role chtě nechtě dostala i v současnosti. Takže vítám vás a předám slovo paní Procházkové. Pardon, ještě jsem zapomněl na jednu důležitou věc. Já jsem se těšil, paní Procházková, kromě toho, že jí vychází knížka, jak se to nádherně sešlo, ona má dneska narozeniny, já jsem se těšil, že jako nakladatel zvednu krásnou, uznejte, že je krásná, krásnou kytici a paní Procházkovou ji předám, dostanu za to vodní pusu, jenomže přijela tady těch kytek tolika, že mi to zkazilo skoro náladu. Takže nicméně, Lenko, všechno nejlepší ke knížce i k tvým narozeninám. A už jí opravdu předávám slovo. Děkuju. Takže tahle kniha, jak už bylo řečeno, není žádný román. Je to spíš kronika úzkosti, která vznikala průběžně podle aktuální a zhoršující se situace od jara 2014 do prosince minulého roku. Samozřejmě další texty už jsem mezi tím napsala dál, takže ty budou v další sbírce. Já bych chtěla poděkovat nejen panu vydavateli, že měl tu odvahu tu knihu vydat jak v elektronické, tak i tištěné podobě, což je ještě riskantnější, protože to taky sebou nese riziko finanční, ale chtěla bych poděkovat například paní Monice Hoření, která zcela zadarmo udělala redakční korektury, a to v naprosto šílené lhůtě, asi 4 dnů. Bohužel Monika tady není, ale takže knížku dostane později. A pak bych chtěla především poděkovat občanským iniciativám a hlavně iniciativě Ne základnám, protože díky nim mnohé ty texty vznikly, jelikož byly psané jako projevy na různé demonstrace nebo meetingy, a tím se vytvořil taková chronologie těch textů. Když jsem doma přemýšlela, který z nich si vyberu pro dnešní křest, tak to bylo velmi těžké, protože všechny jsou tak skvělé, že se mi to opravdu strávila jsem večer u své knihy. A pak jsem si říkala, že situace je dneska, kdy začínají Velikonoce, poměrně smutná, tím myslím ty útoky v Bruselu a tak dále, že nikomu z nás není moc do zpěvu, tak asi přečtu text, který by nás mohl aspoň trošku morálně pozvednout, a je věnovaný pojmu vlastenectví. Protože v poslední době jakoby slovo národ se stalo nějakým zakázaným slovem. Tento text je vlastně projev, který jsem měla 28. října na náměstí Republiky, kde taky jinde, a který organizovala Nezákladná iniciativa. Tehdy tam přišlo asi 120 lidí, možná 122. V každém případě nás nebylo tolik, abychom změnili situaci. A po Praze bylo asi 10 podobných aktivit nebo akcí. A mě mrzelo, že nejsme schopni se domluvit a sejít se na jednom fleku všichni. Takže i o tom je ten text, který teď teda uslyšíte, a potom já ho malinko zkrátím a potom si můžeme povídat, protože myslím, že si potřebujeme spíš povídat, než něco poslouchat. Každý národ zná pojem vlastenectví.
Význam toho slova však není pro všechny národy stejný. Srovnejme texty dvou vlasteneckých písní. Vládni Británie a Kde domov můj. Zatímco první píseň vyjadřuje ambice impéria a je hrdou oslavou britského námořnictva a armády, druhá opěvuje krásu české krajiny. Proč jsme tak skromní? Vždyť zápas Čechů o přežití národa a obnovení státnosti trval stovky let. Ano, jenomže ten zápas mnoha generací našich předků nebyl dobyvačný, ale obraný. Čechové chtěli mít vládu jen nad svou vlastní zemí. Osudová bitva na Bílé hoře trvala necelé 2 hodiny. Prohra stavovských vojsk však nadchla vítěze natolik, že hnali na porážku celý národ. Nejdřív se stínalo a věšelo a potom kradlo. Ostatky protestantských rodů, vyštvaných do vyhnanství, se podělili katolíci z řad domácí i cizí šlechty, svůj desátek dostala i církev svatá. Země království českého připadly jako dědičné léno Habsburkům, kteří okamžitě zrušili náboženskou svobodu. Na převýchovu kacířů byly přizvány houfy školitelů, především Tovaristvo Ježíšovo, které se zaměřilo hlavně na mladé lidi podle hesla chceš-li pokořit nepřítele, vychovej jeho děti. Nastolený totalitní režim, praktikující se 5 trůnů a kříže, proti sobě neměl a ani nemohl mít politickou opozici, když elita byla vyvražděna nebo rozptýlena v exilu. A přesto ti, co zůstali, často v pozici poddaných, nebyli vůči věrouce nových pánů poddajní tak, jak vrchnost čekala. Ani brutální nátlakové metody nevytěsnily u každého, kdo jim byl vystaven nebo zastrašován, hlas svědomí. Strach je jednou z nejsilnějších emocí, proto jej mocní zneužívají pro své cíle. Pomocí strachu lze ochočit i zvíře, ale jen člověk je schopen najít hluboko ve svém nitru proti strachu zbraň, ať už je to víra, ideál nebo smysl pro povinnost a čest. Tehdejší odolnost některých komunit, rodin, ale i osamocených jednotlivců proti novým pořádkům připadá dnes mnohým nesrozumitelná. Nechápou, jaké a čí zájmy tak houževnatě bránili ti lidé z poloprázdných městeček a osad, řemeslníci, chudí kramáři a dřiči na poli. Proč to nevzdali hned v 2. generaci? K čemu dál vlekli tu káru vzpomínek a odkazů? Proč riskantně uchovávali staré knihy? Proč to dělali, když triumfující dech baroka zaplavil zemi novými tisky s náhradními příběhy a náhradními svatými? Společenství, kterému cizí síla přetne linii vývoje a nasadí na zmrzačený pahýl vlastní roub, fyzicky nezanikne, ale jeho budoucí plody už jsou pak jiné, než byly ty původní. Každý z nás ale zřejmě někdy viděl, jak zmrzačený kmen stromu obrůstá novými výhonky. Jsou to zpočátku slabé větvičky, ale za čas se strom obrodí a znovu nese plody. Své vlastní. To je odpověď na otázku, jaké a čí zájmy tak houževnatě bránili ty předvídaví, často bezejmenní lidé, ten takzvaný plebs,
a proč riskovali i život, aby ochránili české knihy a příběhy. Základem, bez kterého žádný národ nemůže přežít, je jeho jazyk. Uchovat jazyk národa znamená udržet kód. V první fázi národního obrození se tedy rekonstruoval a šířil společný kód. Po vzkříšení jazyka se obrodila česká kultura, především literatura, divadlo a vydávání novin. Ve hře Josefa Kajetána Tyla, nazvané Fidlovačka a neb žádný hněv a žádná rvačka, zazněla v roce 1834 poprvé píseň Kde domov můj. Když srovnáme její lirická slova s hymnou tehdejší rakouské monarchie, která velebila císaře a žádala občany, aby statečně bránili habsburský trůn proti všem nepřátelům, je zřejmé, proč byla píseň o české zemi tak oblíbená, že se nakonec po vzniku demokratické republiky stala součástí státní hymny. Líbí se mi její návaznost na epochu národního obrození a pokaždé, když naši hymnu slyším, si uvědomuji, že je to zhudebněný kód. Většina cizinců, s výjimkou několika vzdělaných bohemistů, se domnívá, že naše hymna pouze popisuje přírodní scenerii. Zatímco my při jejím veřejném zpěvu pokaždé znovu skládáme slib. Nejen své zemi, ale i lidem, kteří v ní žili před námi a pracovali, jak se říká, na národa poli dědičném. Tomáš Garrigue Masaryk, za jehož prezidentského mandátu zazněla hymna poprvé, se nezasloužil jen o vznik suverénního státu. Dávno předtím, než byly hranice v Evropě nově překresleny, už vychovával předvídavý pan profesor pro budoucí republiku vzdělance a vlastence. Věděl, že i nevelký národ může být veliký svou kulturou a vzdělaností a vytrvale jej povzbuzoval připomínáním jeho historických zepětí, mezi nimiž hledal spojovací cestu. Masarykovo zkoumání a vysvětlování smyslu českých dějin bylo ovlivněno potřebami přítomnosti. Přesto ctil i své oponenty v národní debatě, například katoličtější pohled historika Josefa Pekaře. Debatovat svobodně o věci, o kterou společně jde, vnímal Masaryk jako princip demokracie. A teď se zeptám, o jakou společnou věc nám dnes v Čechách jde? O čem naši vzdělanci zaujatě debatují, aby povzbudili veřejnost k přemýšlení? Jakého rozmachu dosáhlo naše současné školství při výchově studentů ke kritickému myšlení? Jakým potřebám přítomnosti slouží dnešní historikové, když znevažují vznik Československé republiky a mluví o omylu, který by měl být napraven? A jaké inspirativní ideály nám předává naše současná kultura, či nás obohacuje veřejnoprávní televize? Když zemřel Karel Havlíček Borovský, bylo mu necelých 35 let. Jmenujte mi dnes jediného mladého novináře, který by disponoval aspoň polovinou Havlíčkova rozhledu a kritického úsudku, nemluvě o jeho statečnosti. Co se týká té statečnosti, připouštím, že je možná některým lidem vrozená a jiným prostě chybí. Avšak láska k vlasti je věc výchovy, s tou se nerodí žádné dítě, ale pokud k ní není vedeno, je ochuzeno o část svého lidství. A také vlast je ochuzena o jednoho svého člověka. Jsme tak početný národ, abychom mohli bez následků vlastenectvím pohrdat?
opravdu už jsme dnes tak dezorientovaní, aby nám červené trenýrky vyvěšené na střeše Pražského hradu překryly skutečnost, že vlajka s nápisem Pravda vítězí byla ukradena. Soudkyně odmítla zloděje potrestat, neboť jí není zřejmé, jakou škodu svým činem způsobili. Není to jasné ani mnohým politikům. Zřejmě nevědí, že Masarykovo heslo na prezidentské standartě se táhne českými dějinami jako červená niť už od Jana Husa, který je psal jako své krédo v dopisech z kostinského vězení, že ji používal i kališník Jan Rokycana, král Jiří z Poděbrad a později intelektuálové a umělci v epoše národního obrození. Ale ať už je to nevzdělanost nebo otrlost a necitlivost, plyne z toho jediný závěr. Lidé, kteří nedokážou sdílet zkušenosti svého národa, je nedokážou ani sdělovat na mezinárodním fóru. Nedokážou je položit na jednací stůl jako kartu, která varuje i věští. Naši politici zřejmě sází je na své vlastní štěstí a zájmy národa jsou jim cizí. Nepochopili ani fenomén československých legií a hanebně jejich ideály převracejí na ruby. Česká účast na vojenských akcích NATO bude jednou zhodnocena jako kolaborace s agresorem a potrestána jako zločin proti míru. K těmto koncům však naši politici dohlédnout nedokážou. Ve své bohorovnosti jsou schopni nás bez skrupulí zavléct i do války proti vytipovanému nepříteli, kterým má být Rusko. Připomeňme jim, dokud je ještě čas, že s osudem národa a s jeho historickým směřováním nelze hrát v kostky. Udělejme to brzy. Myslím si, že v situaci, ve které dnes jsme, když takzvaná elita národa selhává, je životně důležité, abychom neselhali my, občané. Jen tak dokážeme tu sudbu zvrátit. Nemáme na to ale 300 let. Jako pohrobci Bílé hory. Samozřejmě vy, kteří tu knížku si koupíte, tak tam najdete daleko víc podobně až patetických textů, víte, ale ono napsat projev, to je zvláštní žánr, to vás nikdo ve škole nenaučí, nehledě na to, že psát se vůbec jako ve škole těžko naučí, ale je to žánr, který člověk může zvládnout jenom tím, když opravdu prožívá tu přítomnost a tomu otevře to srdce a i mu to pomůže najít slova. Já když jsem třeba nejdelší text tohoto typu jsem měla na konferenci o mistru Janu Husovi, je tady přítomná Marie Neudorflová, paní historička, která mi pomáhala tu akci zorganizovat, byla to veřejná konference pro celý národ, přijeli lidi z celé republiky a ten text o tom Husovi jsem psala 2 měsíce. A měl jenom 7 stran. Takže člověk nikdy neumí všechno, i když si myslí autor v mém věku, že už teda všechno zvládne, tak ne, pokaždé je to nové a teprve až budu opravdu stará, tak to poznám podle toho, že se mi do toho nebude chtít.
a že už si řeknu, ať už to udělají ty mladí. Otázka ale je, jestli tady ty mladí jsou. Takže my teď, já nám říkám stará garda. Ten název se mi docela líbí, že to jsou lidé, kteří prožili normalizaci už v dospělém věku, nebo ve věku dospívajícím, ale ještě měli tu výhodu, že chodili do školy, kdy se tam nelhalo tolik jako dnes. Je pravda, že i tehdy byly učebnice dějepisu nějak přepisované a mazané, ale když bychom si je dneska přečetli, tak s polovinou těch věcí budeme doslova souhlasit. Ty škrty byly takové spíš aktuální, ale to, co se dneska děje, to je výmaz paměti národa. A proto jsem už několik let nenapsala žádný román, protože mi připadá, že na to není čas a že teď je nutné normálně sloužit. Každý na tom místě, na kterém je, každý dělá to, co umí, já umím psát, takže píšu. Ale nerada bych tady pořád mluvila o sobě, takže bych byla ráda, kdyby někdo třeba se na něco zeptal, nebo kdybychom z toho trošku udělali debatu. Máme zelený čtvrtek, vstupujeme do Velikonoc, netušili jsme, jak budou dramatické. Dobře, tak Mikuláš nabízí, že zahraje, abyste si mohli vymyslet otázky, tak to je dobrý. Říct. Pokud ne, tak vám přečtu proticírkevní text. Přestože je zelený čtvrtek a přestože ten text se původně týkal Vánoc, ale ono to jedno, jmenuje se Zlatá prasátka. Zajímavý, že všechny tyhle texty vyšly jenom na internetu, protože v tištěné podobě je nikdo jako nechtěl, nebo no ani já jsem netoužila potom, aby vyšli třeba v Mladý frontě, to je pravda, že jsem jim to neposlala. Ale nedávno jsem zjistila, že vlastně píšu pro ruské weby a že teda jsem asi Putinov agent. A dokonce věštím, že paní Langšádlová, doufám, že to jméno nevytvořím, to bych strašně nerada to přisoudila někomu, že brzo vytvoří sněmovní vyšetřovací výbor pro neamerickou činnost.
a že... A že teda mnozí z vás si dejte pozor, s kým se kamarádíte, abyste nebyli předvolaný k podání vysvětlení. To už tady bylo několikrát, to se nám stále vrací, už od středověku, už od Sokrata v podstatě. Takže abychom trošku... No, ono, žádný text v tomhle není úplně strandovní v sbírce, ale abychom trošku to odlehčili. Takže komentář o Vánocích. Jinak voní seno koním a jinak milencům. Připustme, že seno je obrazný příměr pro náboženství. Koňové lidé to žerou, ale pro církev je seno postýlkou. I Ježíškovi vystlala církev měkce jesličky, když zpětně přepsala jeho dospělý příběh pro své účely. Posmrtně se Ježíš stal taky senem, kterým nás církev krmí, abychom její káru táhli dál. Přijímání sena je úvazek k pokoře a k poslušnosti. Původní idea křesťanství byla na vnitřní pokoře založena, ale s vnějším pokořováním člověka neměla nic společného. Dokonce vyzývala k odvaze odporovat těm, kteří s vírou obchodují. Pasáže z evangelií o vyhánění penězoměnců a kupců z nádvoří chrámu inspirovaly už Jana Husa a jsou aktuální i dnes. Ježíš viděl svého Boha jako cestu vedoucí ke zblížení všech lidí a sám sebe nazýval dveřmi, bránou k této cestě. Pozdější církev však Ježíše použila jako závoru. Z ukřižovaného reformátora se stalo její firemní logo. V Čechách se o rehabilitaci Ježíšova odkazu pokoušelo mnoho myslitelů, někteří z nich skončili jako on na popravišti. Spolu se statečnými lidmi se likvidovaly i jejich kacířské spisy. Světlo ze spálených knih však osvítilo svět a mnoho ze skutečných křesťanů už odmítá zaměňovat víru, která je darem, s církví, která kšeftuje se senem. O Velikonocích je, já jsem tady původně o Vánocích, ale já už to čtu jinak, je sena takový přebytek, až nám slzí oči od sené rýmy. Před alergií nás neochrání ani veřejnoprávní televize. Blahobytná zlatá prasátka na nás pomrkávají z obrazovky a nabádavým hlasem nám kážou o mravnosti, střídmosti, toleranci a lásce k bližnímu. Rozdíly mezi jejich slovy a činy už tak říkajíc volají do nebe. Jenže nebe, stejně jako Česká televize, je jenom na koukání a nemá zpětnou vazbu. Vždyť ani církevní zlatá prasátka v boží spravedlnost nevěří a tu lidskou dokážou podplatit. Mají z čeho? Většina českých občanů je otřesena kolaborací demokratických politiků s hierarchickou katolickou církví, s nemravným zákonem o takzvaných církevních restitucích, který byl odhlasován za kriminálních okolností a posvěcený ústavním soudem, se nesmíříme nikdy. Naši dočasně zvolení zástupci ještě nevnímají hloubku a budoucí dopad své zrady. Zatím poklidně vegetují v mělkém bezpečí svého rybníčku. Ani hodnostáři římskokatolické církve v Čechách zřejmě neznají zákon akce a reakce, když si namlouvají, že nabyté majetky jim vrátí ztracenou autoritu.
ta je však zničena nenávratně. A časem přijdou i o ty podvodně získané statky. Co jim pak zbude a z čeho budou žít, až rozprodají i ostatky zub svaté Markéty, žebro svaté Žofie, Johánkův jazyk a všechny tři lebky svatého Václava. Kam se uchýlí nebozí pasáčkové? Ani Vatikán tolik hladových bezdomovců nepobere. Nakonec to budeme my, kacíři proklatí, kdo jim ze svých skromných stolů podá chléb a poskytne jim nocleh za dveří. Pak možná i oni uvěří, že Bůh, jehož užíval jako alibi pro svou faleš, je skutečný a že přebývá v lidských srdcích. Já využiju pauzy. My jsme povinni, víte, taková povinnost nakladatele, my musíme uskutečnit ten akt křtění knihy. Netěšte se na polévání knihy, protože my jsme nakladatelství, které toto odmítá, ale přípitek nás dar té knihy a aspoň jednu větu od kmotra knihy pana Chadimy bychom rádi vyslechli. Já teď nic rychle nevymyslím, aby to nebylo, no, jsou to hezký texty a snad ta knížka se dostane k co nejvíc lidem a budou jí číst, aby věděli, že všechno není stejný. Já jenom k tomu, že jsem zaznamenal takovej nadějnej ten, že se na mě obrátili nějaký mladší hoši, onehdá, kterým nestačí současný výklad dějin a nesmírně mě tím potěšili, protože jsem ucítil v nich vůli najít si tu cestu k dějinám sami, takže naděje umírá poslední, byť pro naději nejsou žádný, že jo, teoretický předpoklady nebo to věcný, tak stejně může žít naděje, takže nic není ztráceno ještě. Nic není ztraceno, dokud to nevzdáme my sami. To je správný slovo. Takže nazdar knížky a Linky Procházkové. Michalo, je to tak? Je, ale teď jsem si vzpomněla díky tomuhle. Jsme zapomněli poděkovat nadaci Jana Klimenta, prosím vás, která přispěla částkou finanční, nikoliv malou, na vydání tištěné této knihy. Je to vlastenecká nadace, která několikrát už nám pomohla, když například ministerstvo kultury neuznalo za vhodné některé akce, jako třeba konference k Janu Husovi, pan Herman asi ne, ale nadace Jana Klimenta nám pomohla pronajmout si betlémskou kapli na tu konferenci, která na jeden den stojí 60 tisíc. Takže abychom pro ty lidi, kteří přijeli z celé republiky, to dělali na důstojném místě, de facto na místě činu, tak jsme museli tyhle peníze sehnat a nadace Jana Klimenta nám velice pomohla. Takže není nic ztraceno, pořád jsou tady skupiny a organizace, které si uvědomují, že žijeme v době, kdy čas odčítá k nule, a že je to na nás, jestli to zvrátíme. No možná bych vám tady přečetla kousek jednoho textu, který, víte, když
celá Evropa truchlí po těch zabitých v tom Bruselu a státníci píšou kondolence, tak samozřejmě my truchlíme taky, ale já se ptám, kdo psal kondolence 2. května před 2 lety, když v Oděse uspořádali autodafé? Takže já vám teď přečtu kousek z projevu, který jsem napsala k té příležitosti před rokem. To bylo shromáždění na Hradčanském náměstí. Já přečtu jenom úryvek. Naši současní olympští bohové jsou totiž zbabělci. Bojí se pohlédnout pravdě do očí, protože pak by museli proti poznanému zlu zakročit. Oni však toto zlo sami pomohli rozdmíchat, když podpořili a glorifikovali ozbrojený puč v Kyjevě. Stáli jako kmotřičky nad kolébkou bezpráví a teď zavírají oči před hroznými následky své spoluviny. Pravda je pro ně nebezpečná, jak hlava medúzy. Bojí se, že při pohledu do její tváře by skameněli, ale oni už skameněliny jsou. Trčí nehybně na svých vyvýšených místech jako ty kamenné hlavy na velikonočním ostrově. Římský básník Ovidius varoval před lhostejností ke zlu těmito slovy. Zlu se hned z počátku postav. Dlouhým váháním zesílí a pozdě pak přichází lék. Toto varování napsané před 2000 lety je pořád aktuální. I v České republice sílí hlasy, které před rokem označily oběti v Oděse za ruské agenty. Dnes doporučuji preventivně zabíjet všechny podezřelé obránce pravdy, aby lež měla klid na svou práci. České kamenné hlavy zatím tuto doporučovanou fašistickou praktiku slovně odsuzují, ale nevadí jim, že jsou vytvářeny seznamy závadových, takzvaně prorusky smýšlejících osob a stejně závadových internetových serverů. Epocha jediné povolené pravdy se znovu vrátila a nutí každého z nás, aby se zařadil. Buď podle své zbabělosti, nebo podle své odvahy a svého svědomí. Funguje to. Mnozí už se bojí přihlásit se k pravdě, aby je nepotrestala. Když je slovo Rusko oficiálně užíváno jako synonymum ďábla, pak je od trouby andělské rvačka. V naší zemi už je to tradice, že kdejaký postrašený trouba se hrne do kapely. Je mu jedno, že je to kapela funebráků, hlavně, že si na chvíli taky vrzne na té společné cestě ke hřbitovu. Nedávno jsem náhodně narazila na jeden starší humorný výrok Woodyho Allena. Vzal jsem si kurz rychločtení a přečetl Vojnu a mír za 20 minut. Je to něco o Rusku. Je zřejmé, že většina kamenných hlav a mediálních šamanů, kteří nám dnes kážou něco o Rusku, absolvovala nejen kurz rychločtení, ale i kurz rychlopsaní a rychlolhaní. Takové rychlokurzy neprobíhají jen v naší zemi. Sponzor potřebuje vyškolit odborníky na Rusko po celé Evropě. Absolventi rychlokurzů se pak cynicky prohlašují za elitu, za světlonoše, když naše loď, zvanou Evropa, rejdují do tmy, ozařované jen záblesky výstřelů. No tady už pak píšu o tom, že v budoucnu je čeká soud a že ten soud nebude v Norimberku ani v Hágu, ale v Oděse. Takže. Kdyby
někdo chtěl něco říct, kdykoliv můžete. Tady je svobodná debata. Abych mu přinesl mikrofon. Ano. Já něco mám, paní. Tohle pán. Kolka mi navíčovala dneska po Skype. To je pár slov, které jsem mikrofon. Protože jsem... Autorka vám tady napsala pár slov a já to jenom předávám. Děkuju, to je pochvala, nebudu to šířit. Ale říkala jsem si, že možná, že vidím, že vás nebolej nohy, nebo bolej? Že ještě bych tady našla kousek, jeden, 139. To je stať, která se jmenuje Lež jako nový světový řád. A napsala jsem to kvůli semináři, který se týkal médií. A ten se odehrával v Vratimově před půl rokem. Co pak je? Epocha masově šířené lži, která spektakulárně odstartovala 11. září 2001, se ale podle principu dialektiky může proměnit v epochu prozření. Zatím je k tomu daleko, protože setrvačnost víry v takzvaně zjevenou pravdu je druhem sebeobrany člověka před tušenou bolestí, kterou by mohl vyvolat šok z pravdy poznané. Léčba šokem může být riskantní i pro léčitele. Přesto jsou lidské dějiny plné odkazů na neúnavné hledače, odvážné myslitele a kritiky, kteří se napříč časem snažili vést člověka k dospělosti. Líbí se mi úsloví, že světlo spálených knih osvítilo svět. Nejak dlouho ale. Dnes jsou urny s popelem, které máme seřazeny v knihovnách, obranou pouhých jednotlivců. Zatímco zář televizních obrazovek funguje jako zbraň hromadného ničení zdravého úsudku. Na besedách, kterých se účastním, se jakékoliv téma nakonec přelije do stesků na bídnou kvalitu našeho zpravodajství. Někdy padne i polehčující připomínka, že v dobách takzvané normalizace nám média přece lhala taky, takže současná situace je prý vlastně stejná. Tak to ale rozhodně není. My starší jsme živoucími svědky toho, že po krátkém období pravdomluvnosti na sklonku 60. let byla následná cenzura vnímaná jako cenzura. A lži šířené s normalizovaným rozhlasem, tiskem a televizí byly většinou obyvatel ohodnoceny jako lži. Dnes je to horší, protože část populace, především mladé lidi, zasáhla mediální hypnóza natolik, že si myslí, že žijeme v éře svobody slova. S mírnou nadsázkou lze říct, že proměna vědomí a smýšlení české společnosti se uskutečnila tryskem za pouhou čtvrtinu století, zatímco římskokatolické církvi nestačilo k plošnému přeprogramování českých mozků ani 300 let. Současná všude přítomná a vševědoucí média plní své svaté zadání mnohem pohodlněji a s obrovským rozmachem. Prvouka začíná už u dětí, které pěstounka televize vychovává k obrazu svému. Ohýbat mladé stromky je účinnější než kácet pamětnické duby. Ty stačí označkovat výstražným rudým pruhem.
A tak se v Čechách zastydlý antikomunismus stal utkvělým štítem, za kterým se noví a noví rekruti řadí do boje, který už dávno skončil. To Kartágo už bylo zničeno, ale naše zpozdělá média stále vdupávají do jeho pokořené půdy své kybličky soli. A přitom opomíjejí fakt, že dračí sedba mezi tím sklíčila úplně jinde. Často přemýšlím o tom, zda pracovníci našich médií věří tomu, co nám sdělují, anebo zda to berou jen jako dobře placenou hereckou roli. Zřejmě to bude u někoho tak, u jiného jinak, takže ve výsledku skvadra profesionálních cyniků smíchaná s tlupou naivních ochotníků. Samozřejmě i v tomto spolku existují výjimky, jako například onen mladý novinář ČTK, který se mě předloni na jaře po skončení tiskové konference věnované Ukrajině ptal, odkud čerpáme své odlišné informace. Potlačila jsem úžas a nadiktovala zaměstnanci České tiskové kanceláře odkazy na nezávislé zdroje. Pokorně si je zapsal, ale pak už jsme se nikdy nepotkali a tak nevím, jestli se mínko sklíčilo. V době normalizace měli zprávaři ČTK přístup k zahraničním agenturám volný, ale existovala pevná pravidla, jak převzaté zprávy třídit, co uvolnit většinovému příjemci a co pouze vybraným státním institucím. Nejužší výběr informací, které nesměly proniknout k veřejnosti, byl rozepisován pouze na psacích strojích a prostřednictvím kurýrů doručován politickým špičkám. Otázkou je, nakolik se tehdejší politická elita dokázala v důvěrných dokumentech orientovat a co z nich uměla vyvěštit. Dnes se k našim politikům dostávají zprávy ze světa mnohem rychleji, takže i jejich reagování na ně je rychlejší, mnohdy až zbrkle rychlé. Připomenu zřícení malajsijského letadla sestřeleného nad Ukrajinou a střelhbité vyhlášení sankcí EU proti Rusku. Ministr zahraničí Lubomír Zaorálek vysvětlil tehdy na tiskové konferenci, cituji, byla to opatření zahraniční rady přijatá v atmosféře po pádu letadla. Opatření byla zvolena cíleně. Byla tu nutnost reagovat a jsem rád, že jsme byli schopni zaujmout stanovisko a dobrat se výsledku. To znamená, že okamžitě po pádu civilního letadla jehož trosky a oběti zatím žádný vyšetřovatel nezdokumentoval, vydalo 28 politiků členských zemí EU verdikt o zločinu, o pachateli a o udělení trestu. Následné stejně zbrklé mediální krytí tohoto nezdůvodněného politického rozhodnutí ukázalo, že proměna novinářů z hlídacích psů demokracie v ochranku gaunerů už dokonána jest. Že se to netýká všech novinářů a publicistů je zřejmé. Ale i v mainstreamu, dokonce v ČT, jsou občas manipulátoři s lidským vědomím usvědčeni v přímém přenosu, když pozvaný host neočekávaně utrousí pravdu. Takových hostů, kteří se pro veřejnoprávní televizi stávají nepoužitelní, pomalu přibývá. Vzhledem k tomu, že důvěryhodných stálic, tak říkajíc odborníků na cokoliv, je ale omezený počet a už jsou okoukaní až k nekoukání, jsme v posledních dnech svědky i toho, že kvůli nedostatku vhodných lidí vede moderátor rozhovor s kolegou redaktorem a po telefonu jim přihrává další novinář. Taková trojjedinost v debatě je důkazem toho, že rezervy se nedaří doplňovat a
a že televize už žije z vlastní podstaty. Jak dlouho jí to vydrží a co nastane pak? Známe sice případy, kdy se trénovaný alkoholik někdy propil až ke střízlivosti, ale to neznamená, že by se trénovaní lháři mohli prolhat až k pravdě. Pro loď s vlajkou Česká televize bude velmi obtížné změnit kurz o 180 stupňů. Nejdřív musí zpomalit a poté vykonat manévr v širokém půlkruhu. To zabere hodně času. Nejsem si jista, zda naši nejdůvěryhodnější zpravodajové, i kdyby s otočkou začali okamžitě, jsou schopni bezpečně dokončit. Ta loď je plná platících pasažérů. Jak přijmou koncesionáři zjištění, že tak dlouho pluli plnou parou špatným směrem a že místo života v pravdě konzumovali lživot? Mnoho pasažérů, kteří se řídí vlastním kompasem a mozkem, už ale kontaminovaný parník opustilo. Přestoupili na škunery a motorové loďky. Mluvím o nezávislých zpravodajských webech. Chci poděkovat nejen jejich kormidelníkům a autorům článků, ale i čtenářům, kteří debatu pod texty vnímají seriózně jako fórum pro výměnu názorů a doplňujících informací. Na rozdíl od někdejšího papírového samizdatu, který koloval jen v omezeném okruhu a nemohl reagovat na aktuální vývoj politiky, internetové nezávislé weby nestvoří skutečnou zpravodajskou síť, která je dostupná každému, kdykoliv a téměř kdekoliv. Před 400 lety prosazoval moravský intelektuál Jan Amos Komenský dostupnost dělanosti pro každého člověka z jakékoliv společenské vrstvy. Je příznačné, že jeho touha se začíná naplňovat až v nejkritičtější epoše lidstva, kdy masově šířená lež zasévá dirigovanou nenávist do našich duší a programuje naše mozky na válku. Dogmatická zaujatost proti Rusku dosáhla v České televizi vrcholu, když toto médium veřejné služby ignorovalo historicky průlomový projev ruského prezidenta v OSN a svou cenzurou donutilo diváky vyhledat si řeč Vladimíra Putina na internetu. Díky úsilí bezejmenných překladatelů jsme mohli už několik hodin po přednesení projevu sledovat jeho záznam i s českými titulky. K dnešku už videonahrávku zhlédli v Čechách 100 000 uživatelů, což je důkazem toho, že civilní obrana v naší zemi začala fungovat spontánně. Lidi, kteří každodenně pobývají na zamořeném území mainstreamu, ubývá. A mnozí z nich už to činí jen pro srovnání, tedy z výzkumných důvodů. V Německu vznikly webové stránky, které přehledně monitorují mediální manipulaci a archivují pořady, výroky a texty, včetně jmen autorů, aby budoucí tribunál při posuzování zločinů proti míru měl dokumenty k dispozici. Než tato doba nikoli v pomsty, ale spravedlnosti nastane, prožijeme ještě mnoho soubojů, neboť zdechající kobyla, jak známo, nejvíc kope. Snahy o cenzurování internetu sílí a vyvíjejí i naši politici. Rádi by nás přidrželi v jeskyni a dál nám promítali matoucí obrázky. Věřím, že se jim to nemůže podařit, protože každý den, každou hodinu se některý z vězňů osvobodí, odmítne dál sledovat zrežírovanou stínohru a vyjde z Platónovy sluje ven. Nepohrdejme ale těmi, kteří ze setrvačnosti nebo pohodlnosti ještě zůstávají v zamořeném území. Démon souhlasuje jako chobotnice. Musíme její chapadla přisátá k mozkům našich přátel nebo i členů rodiny uvolňovat opatrně a ohleduplně.
je to složitý úkol, protože současně cítíme, že čas se stále zrychluje. Vezměme si však příklad z oněch kormidelníků, jinak řečeno z provozovatelů nezávislých zpravodajských stránek, z lidí, kteří mnohdy pracují celé noci, abychom si ráno mohli přečíst aktuální informace o stavu světa. Učme se od nich trpělivosti a přeposílejme jejich zprávy pravidelně o kruhu svých bližních. Protože jenom dobře informovaní lidé se dokážou správně rozhodovat, nepodlehnou panice a ani beznaději. Čím rychleji bude takových lidí přibývat, tím dříve se epocha masově šířené lži promění v epochu prozření. Děkuju. Řekněte jí. Já to řeknu, v 90. letech byl zákon o zločinnosti komunismu a já pokládám za velice skandální, že dál existuje komunistická strana. Ptám se paní Procházkové, jaký na to máte názor. Takhle, já jsem proti komunismu bojovala v době, kdy byl opravdu nebezpečný. Takže dnes mi nevadí, že lidé, kteří pod hlavičkou obrozené komunistické strany sedí v parlamentu, pokud to s naší zemí myslí dobře, ať tam jsou. A pokud jsou voleni, protože mají poměrně vysoké procento a předpokládám, že po úspěších pravice v uvozovkách se bude stále zvyšovat. Takže ode mě jako od chartistky slyšíte odpověď, kdy říkám, že toleruji tuto stranu v parlamentě, protože je volená a její program se mi líbí. Já bych... Lenko, tady je otázka. Já jenom pár věc, já nevím, jak se to mohlo stát, ale stalo se to, ale když někomu dneska vadí komunisti, mě třeba vadilo tenkrát v těch časech i Svaz socialistické mládeže. Zajímavé je, že ten funkcionáři tohoto svazu nebyli zahrnuti v lustračním zákoně a zajímavé je, že tato mladá garda komunistické strany, že poslední čtyři předsedové vlády byli bývalí funkcionáři Socialistického svazu mládeže. Zatím existují pamětníci, jak Kalousek, Miroslav třeba, mého kolegu Radomila Uhlíře, herce a zpěváka, se snažil dostat do SSM a vyhrožoval mu, pokud tam nevstoupí, čemuž on odolal. A protože to byla škola, která neměla nadbytek žáků, tak se mu nic nestalo. Takže dneska mně přijde ten nápor na tu komunistickou, takzvaného toho antikomunismu proti současné komunistické straně, odvádění pozornosti, vždyť Fischer, funkcionář SSM, Topolánek, funkcionář SSM, dokonce mu říkali praporečník, protože nosil na první máj, jo, to je jedno za druhým, to nemá cenu s tím teď zabývat. Já jenom připomenu dnešní výročí, velmi smutné výročí, protože tamhle u sloupu vidím organizátory, kteří dnes ve 20 hodin v Mostecké ulici před velvyslanectvím Jugoslávie položí svíčky. Je to o to smutnější, že my jako členové NATO jsme se na tom podíleli. Děkuji Václavovi, že to uspořádá. Ano, přitom to byla země, která nás nikdy nezradila. Ano. Takže pokud už, tak si můžeme povídat, když si budete chodit pro podpisy, případně. Protože takhle se většina z nás ostává, aby to formuluje. Ano, já vím, že máme šanci.
samozřejmě já to tomu rozumím. Takže já tady zůstanu sedět a vy postupně si povídejte a vždycky někdo si přijde. Takže oficiálně vyhlašujeme začátek autogramiády. Kdo má knížku a touží po podpisu Lenky Procházkové, nechce přiblížit.